al posto di consiglio. Strong pose. Bravo buon consiglio. Water turn to right. E qui, bravo buon consiglio. Water turn. Děkuji, pravou bok, prosím. Děkuji, pravou bok, prosím. Děkuji. Děkuji. Vás poprosím, ale rychlostemná. Hubs and tie. Děkuji. Široký zároveň ze předu. Wide spread from front. Děkuji. Ustupte si krok dozadu. One step back. Dvojní bice ze předu, prosím. Double biceps. Děkuji. Hrudník z boku, prosím. Side chest. Děkuji. Triceps z boku, prosím. Side triceps. Děkuji. Zády v hrudě, prosím. Široký zádní spod. Wide spread. From the back. Široký zádový. Wide spread. Děkuji. Dvojní bicep vzadu, prosím. Double biceps. From the back. Čelem k hrotě, základní postavy. Děkuji, zařaďte se, prosím.